ti na to, hej, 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 rozbijeme tady všechny, co jsou v topu. Jo, já jsem trošku rapper, jo, že to byl Jingle rapper. Hej, on je na piči trošku úplně hnusně, ona hnusně, protože jeho máma piči, ona viděla a on byl velmi hnusný. Jenom víc grafik, tady víc grafer. Rozumíš, tady to teď já rozjedu show, kterou nezastavíš žádný grafer. Ty najdeš nějaké love, ne, ty mám já jenom schované ve schroně. Tak, trošku bolesti, ne? Hej, ne, kluci, to trošku pitomci. Hej, hej. Ty jsi jenom koko, který tohle skončí, rozumíš, takhle já roznesu všechny, který tohle zakončí. Ty jsi jenom píča, které tohle... Malovka to bojí, A takhle já rozjezdím tady tu show, kterou nikdo jiný na světě nezažil, jen já. Hej, prečo to tady je štele poblíte, když ty jsi jenom bavrak, který se nemíje? Hej, vtipne, ale bavrak lodi poblíte. Hej, myslíš, že Gretel si to zabil? Hej, jsi jenom bavrak, který tohle nerobil. Hej, Ruška, všechno krásné, jenže píču, ani tohle nejsou pásně. Hej, já nejsou tady na píči, hej, jak to rovnou poslou píče. Strčí mi ho do kokota a umíš do kokota. Ale víš, že on a na toho si dovolí, i kdyby byl AK on. Rozumíš, tady není žádný problém, tady si jenom ty skurvysyn problém. A tohle jsem zabil starý, tohle jsem vychytal a ty už nevíš, který nevypraví. Občas jsme se dělali, které jsou vtipné, jenže Tomáš je trošku nevyhrává kychle. Ty myslíš, že mě upíš pár věcí, že tohle není žádné půl věci. Rozumíš, na tohle si já trochu lehko, protože ty jsi jenom bavrak, který si myslíš, že zná všechno. Takže tohle já nedovolím, tohle já ti všechno takhle hovorím. Já ty slova, jenže ty jsi taková priloko moja. Ty jsi jako mě, já ty to přiješ. Ty si myslíš, že všechno vyšiješ a potom mě pobiješ? Nevadí, nepovedlo se, vidíš tohle, vidíte toho kokosa. Ty peněž nevím, to by to nemal, protože ty jsi nevěděl, že kokos netreba. Teď už nevím Ignacio jak dal, protože tohle je těžký rap. ne, protože tohle mám kuj jenom dvakrát. Takže tohle není pravda. Protože tohle mám kuj jenom. Vyznač šestku, tak ti ukáže, kde je pravda. Pusto ty a uvidí, kdo nedělá drahoty. Je to tak a prečo ty tam nejdeš? Protože ty jsi ten srap, který neprejdeš. Já to rád zkusím ty kokoty, ale nejsem žádná helda, která nerobí drahoty. Ej, si mi pojď. On říká, A prečo já zasínám, když tady jerají česky? Já to umím jak na česky. byli jsme spolu a ty trochu nechodný, protože tohle ani jako nechodný. Hej, myslíš, že já fundu nemám? Já ti ho roztáhnu a uvidíš, že ho mám. ty jsi trošku hnusný, hej, ty jsi trošku hnusný a já si říkám, nechodný, no, fakt, chodný, hej, ani jedna chodna, nevím si tobě, protože tobě nevím sobě, hej, to nevíš nechodný, hej, ego, protože to je trošku ego. Jsme za hranicou, rozumíš, jsme na Slovensku a robíme tu show. Ty to, rozumíš, ty jsi hotový, který neumí ani vypít pár slívek, protože já jsem tady na horách výborný chlíp, debíle. Ale jsem to zabil a tohle je konec, protože Danec je jenom malý. Borec, Danečo, hej, já jsem tady přišel ne sám, a protože já jsem tady pán, hej, jako protože tady je taková děvka, hej, protože tady je děvka, hej, protože já jsem taková smáčka, hej, já jsem tady přišel, proč, hej, protože jsem tady říkal, hej, nedary koutoč, hej, protože pojď, hej,
Hej, nešťuchej mě, to je tady, a ty z toho nepojebal. Hej, to je tady pročo, hej, pozri, já to mám, který tam nehovorí a on jenom... On ty mám dovolíča, hej, pozri, to máš... Prečo ty nevržíš krk, když neumíš ani úplně husí brk? Rozumíš, ty jsi jenom babrak, který sám toho nezvládne a je jenom nabrak. Hej, Ani neumíš to hovorí, pretože si najebaný jako kolik. hej, a já ti nikdy protože... A já vás chytnu a bude z toho smrť. Moja sloboda a moje reči, ty si jenom čura, který tu nekrečí. Je tu krečí. A Ruši tu už neumůže se smát, protože je to babra, který si neumí hrát. Prečo se ti to nelíbí? Kámo, to je moje oje. Rozjeď to a je to i tvoje. Ty myslíš, že jsi v něčem výmočný? Vůbec nejsi si jenom babrak bezbytečný. Já to nemám slovenské kluky, protože já mám rád všechny buky. Počkej, tohle je tohle je... Já nebudu na to ticha, jenže pičo, trošku nepleta. Hej, a.k.a. prostě ti říkám, když trochu nutný, jenže, hej, trošku krusy. Hej, říkám si, mojma, trošku mrdá holky, jenže, hej, běž do školky, hej, jenže. Jenom mluví to nový, ty jsi jenom kokot, který neumí zároveň. Hej, schůza Já nový. mám prachy, které ty nemáš, rozumíš, a tohle nemá každý babráš. Rozumíš, ty jsi jenom i babráš, který neumí ani zarobit pěkné lovej, které mám já. Rozumíš, a špatně na to hráš. Takže teďka rozumíš rozječou, ať už je konec, já už na to nemám deu. Jo, oj. To je konec, inak vypí a para. Hej, zajebal brácho, prostě, když něco máš, tak si prostě zahráš. Hej, neboj se ničeho. Hej, to jsi starý. Neboj se ničeho. Máš to kolmy, protože víš, že na to máš chlouby. Hej, jak ta píšel tě nezabije, proč? Protože ty víš, že máš trošku kota, Ty si myslíš, že jsi jenom babrak. já vím, to mám, protože hej, jsem trošku dopadný chuligán. Protože hej. Myslíš, že máš velké pero, to si neviděl ještě moje jméno. Hej, ona má ukázat celému světu. On nemá nic, pojďme radši pryč. Hej, trošku bobrák, trošku borec, ale pořáduj mi to nové. Hej, pojďme na dvorec. Ale pořáduj mi to nové. Pojďme na dvorec, hej, neumí na ten nedělmi nic. Hej, takže budu pryč. Hej, ale říkám, pojď ke mně blíž, hej. A já ti vidíš, proč si tady hráš na mě nějaké triky, když neumíš ani technologický kliky. Ukáž, co umíš zarábat, když neumíš ani pořádně zarábat. Rozumíš, ty nejsi žádný babrak, já vím, ale jsi jenom velký vandra. Hej, Jelenku si dovolí, Já bych ti dal. ale pak ti hovorím. Hej, víš, že se to všechno boudí, neumíš ani hezko. Já bych ti přál velké peníze, jenže tohle si neumíš, bo si jenom z velké zkáze. Končíme to, asi už je to trapné, všetci lidi tohle vidí a není to špatné. Tohle už nikoho nebude potom bavit, hnedka to vyjde po první minutě, bo nebude slavit. Bojový konu, který je špatný a tohle nikdo nepochopí, bo je to špatný. To víš? Já jsem říkám si, holku, hnusný, ale proč? Já jsem to tak hnusný. Jenže, já jsem šel na věci, našel tanec, jenže, holku, to byl tanec. Hej, tanec, protože věci, které jsem nezažil, ale přitom on, jiný pán, na které jsem nezažil. Hej, ale on, tanec, to byly věci, které jsem v životě neviděl, ale já dokážu, že to neprdělo. A ty si jenom chuj, neumí ani zavnout luj. Prečo ty se tady pořád vyklíkáš, když nemáš ani pero na to, ať se oblíkáš? Hej, však je dobrý, já to, že nemáš šumina a uviděl, kde je. Hej, tu šumím, neví kam jít, protože on neví kam jít. Šumina se neví, kde začíná. Myslíš, že tak bych si říkal, kde je ta dědina. Hej, ale trošku hej, protože já to říkám, to je celkem kes. Protože jak ti říkám, hochu, teďka
Dej mi, dej. Jenže já jí říkám, nedám ti, ona by řekla. Tohle je povrát vraky. Danku, dej mi. Jenže, Ty myslíš, že si nějaká gost, tohle není, ty jsi jenom kurvený gost. Karel God, ale říkám, že máš velký pero. Ne, tohle je jenom to malý čávo. Kerepi. malý čávo. Rozumíš, já už nemůžu dál. Já už jsem jenom Babor Linda. pomaličku dohrál.